Dobrý Mislave, moc děkuji za to, že jste dorazil. Moc si toho vážím já a váží si na to naše iniciativa Jak věci s Českou. My se moc rádi obklopujeme lidmi, jako jste vy, kteří jsou cestovalí, otevřený. Teď Mislav píše svou čtvrtou knihu, nebo možná ne, už ne. Desátou. Ježiš, pardon, tak to jsem. Ale to je dobře. Tak minimálně víme, že 9 knih už můžeme koupit, ale 10. A my ji chceme podpořit, ale zároveň chceme vlastně se bavit o tom, co jste prožil, co prožíváte, jak tady, tak jste vlastně indiánským jménem Atapana. Potom Atapana, já mám 3 jména. Každý kmen mě jmenuje jinak. Jo. A já právě ty indiány, ke kterým jsem se tak nějak dostal před více než 50 lety, tak vlastně oni mi nastavují zrcadlo té naší civilizace, jak žijeme. Čili já, když to porovnávám, tak vidím, kam jde ten svět jejich, ten náš, vidím ty rozdíly a jedním slovem mohu to nazvat, že ten jejich svět a ten jejich život je přirozený a náš je nepřirozený. A teďko pod tím samozřejmě můžeme vidět ty jednotlivosti, kam tedy. Je to totiž v tom, že já mám svého oblíbence Claude Lévi-Strausse, který toho napsal spoustu. A je ten Francouz, že? Prostě je Francouz, a ve svých mytologikách jako jeden díl nazval Od syrového k vařenému. Je to vlastně ta cesta od přírody, kdy to bylo syrový, k té civilizaci, k tomu člověku. A teď na té přímce my se nějak pohybujeme pořád od té přírody pryč. Jo? Furt jedeme dál. A teď ty indiáni jsou třeba tady, tady byli třeba neandrtáci ještě, tady byli indiáni, jo? No a my už jsme tady. No a za rok budeme tamhle. A teďko budeme pořád někam, kam se řídíme. A vlastně ten vztah k té přirozené přírodě, protože přírodní zákony jsou ty, který stvořili tuto zemi, že jo? A jak my je nebudeme je ctít, no tak logicky popřeme sami sebe, že jo? Jo. Takže vždycky, když se mě ptají, kdo má pravdu, jako tohleto nebo tohle, tak jako říkám, no tak my se musíme zeptat té přírody. Protože my vytváříme zákony na papíru, politicky se tady vytvoří zákon. Ale to přírodu nezajímá. Příroda má svoje přirozeně vytvořené zákony a potom jako my něco si vymyslíme a za 20 let zjistíme, že to je úplná blbost. Jo? Třeba meliorace. Jo? Meliorovali jsme, vysušovali jsme jakoukoliv bažinu, že jo? A za 50 let jsme zjistili, že to je blbost. Jako to děláme asi obráceně. Jo? Nebo sekali jsme trávníky, aby byly krásní anglický trávníky. Že jo? No a pak nám došlo, že vlastně ty trávníky nevykvetou a ten hmyz a motýly prostě jako vlastně my je hubíme tímhletím. Tak teď už zase se dělají kousky. Jo? A takhle prostě my děláme řadu chyb. Jo? A potom teprve zjistíme za spoustu let, že co jsme si vymysleli jako nějakou veledílo nebo nějaký krásný vynález, pak zjistíme, že to je špatně. Že to je špatně. A já, jako, když to vemu úplně natvrdo, tak prakticky všechno, co vymyslel člověk, zvlášť v poslední době, se časem obrátí proti němu. Nám se to zdá jako něco výborného. Že? Já nechci mluvit o těch počítačích. Ano, zjednodušuje to. Ale tím, jak to zjednodušuje, tak se zjednodušujeme my. My jsme na to závislí a stáváme se vlastně otroci toho. A pak nám teprve dojde, že vlastně to zas tak moc dobrý není. A teď jde o to,
jako já neříkám to už zrušit, to nejde, to už prostě v tom jedeme. Ale tady přichází moje babička, jako každá jí mám babičku a všechny babičky a prababičky byly moudrý, protože žili většinou na vesnici, že jo? Žili přirozeně, protože byli závislí na tom dešti, sluníčku, aby něco vytvořili. A tam, když jsem byl malý, mi říkala jednu větu, já řekla jich několik, ale tuhle si pamatuju dodnes a platí to na všechno. Říká mi, všechno můžeš dělat, ale všeho s mírou. Všeho s mírou. Můžeš jíst, ale ne se přežírat. Můžeš pít, ale ne chlastat. Můžeš chodit za ženskýma, ale ne, aby si jich měl 2000. Jo, jak teďko se někdo vytahuje. Můžeš prostě cokoliv. Jako, kdybych to přehnal, ano, můžeš si krást, my jako kluci, klukovina, přelezli jsme plota, načesali jsme si třešně, ukradli jsme. Jednou za čas člověk jel zadarmo tramvají, jo, to ještě jsme brali jako takový boj proti komunismu, že jo. Jo, tak nebo někdy člověk vzal Tatranku, jo, ale nevykradli jsme banku, jo. Čili to jenom dávám na to, že všechno jde i teďko v současnosti jako ty počítače, ale snažit se jako mít vždycky nadhled. Jako nebejt úplně ponořený a nevidět nic. Jo. No. Protože potom jako tu chytrost, jak říkám, my předáváme někomu jinému, jo, zjednodušujeme a pohodlníme. A to, že pohodlníme, to je zase další, bohužel, aspekt naší civilizace, že jsme zvyklí už jenom ťukat, a to tělo bude odcházet. Jo. Takže to jsou tyhle ty pohledy, které já to vidím. A když jsem nedávno seděl s jedním mým kamarádem a vykládal mi, jak jeho nějaká vnučka taky závislá, dostala knížku, taky ji otevřela, tady byl obrázek a udělala rukou tohle. A obrázek se nehýbal, tak to zase zavřela. A tím skončila kniha. No, tak to je fáze, ale tak to je, vážení přátelé, tak to je. A to jde mě mráz po zádech, protože to vidím, že prostě ten člověk už jako je součást nějakého mechanismu. Jo, a já se toho hrozím. Jo. A proto říkám, ano, jo, používáme tohle, mobily, blablabla, ale prostě uchovat si ten mozek, abych ho používal. Já třeba zásadně neužívám GPSky, neužívám nic, prostě jdu do světa bez ničeho. Bez mapy, bez ničeho. A snažím se prostě někam dojít. Jo? A našel jste 3 kmeny, který vám dali jméno. Našel jsem řadu kmenů, že jo. A neměl jsem žádný, teď, když jsem byl naposled před rokem a půl, no, to bylo skoro 2 roky, karamba v Peru, tak jako bez žádných kreditních karet, bez mobilu jsem jel, bez GPSky, prostě bez ničeho. Prostě a karamba nabej. Je nadávka, nebo to je teda kmen? Karamba? No. Ne, karamba je taková slušná nadávka. Já jsem si říkal, že karamba, já jsem karamba, říkal, jestli jste nejel do karamba, prohodí, ne, já jsem jako nevěděl, jestli náhodou to není na základě nějakých kmenů. Jako patří do toho jihoamerického naturelu, že jo. Okay. Oni pak jsou ještě jiný nadávky, samozřejmě, že jo. Ale musím dodat, milí příteli, že po těch 5 letech v Kolumbii jsem zjistil, protože my se na ty národy z té Evropy díváme tak trošku jako s úsměvem, že tam prostě si někde žijou na stromek, ale my Evropani, že jo, a tohle. Tak jako opravdu, já jsem o tom pak hodně přednášel, o té Kolumbii, jako zaprvé jsou ohromně vzdělaní oproti jiným, že jo. Tam je spousta univerzit, jsou slušný, jsou vychovaní. Já když se mě potkal, nebo že mě potkali, tak ráno mi v 5 různých verzích říkali, jak se mám, jak jsem se vyspal, jak mi je. A pořád se ptají, jak se máš, je tohle a tamhle. Jo. Jo,
Ale my si to vážně, my zpočátku jsme si měli, co furt otravují, a pak jsme zjistili, ne, opravdu jako... My jsou srdeční, jako třeba oproti, nebo já jsem taky byl jindá v Peru, mi to tak nepřišlo třeba, ale nevím, třeba... Ne, opravdu, no. Navíc takhle, říká si, že jsou zloději, ano, je to, tam jsou bandy, že jo, ale zloděj je zloděj. Tady jsou taky. Ale tady jsou. Prostě je to takový, prostě i nezloděj je zloděj, jo? Ale tam to je rozdělení. Tam prostě zloděj to jsou 2-3%, že jo? To jsou hajzlové, lumpové, gerila, blablabla. Ale ostatní jsou poctiví. Já jsem tam zažil spoustu věcí. Pamatuju, jsem byl v jedné restauraci nad Bogotou, tak jak... Tam, jo, tam jsou... Jak vy jedete nahoru. No, na La Calera, myslím, se jede, jo? A teď se tam dívá a teďko... A bylo po šmounách, jsem měl deštník, tam jsem se ho zavěsil a odešel jsem, nechal samozřejmě po 14 dnech. Říkal mu to, no a jen tak z legrace jsem tam zavolal, říkal, ale ano, pane, stále tam visí. Krásný. Já jsem tady přijel zrovna ten rok, jako dneska to vidím ve Střešovici, jak je tam lékárna, tam jsem se také na chvilku položil deštník, šel jsem si pro léky, otočil, už tam nebyl. Jo? Nebo já jsem jezdil normálně ve odrbaných džinech, jsme jeli s manželkou busem někam, že jo, a z kapsy mi vypadly klíče od ambasády, no prostě průšvih jak bejk, jo. A jeden pán říká, vážený pane, tady máte klíče od baráku, od domu, jo. Všude posílí manželku sednout, prostě v tom nejšpinavějším autobusu, prostě caballeros, prostě oni jsou vychovaní. Tam to někdy je až takový, až bychom řekli, jakože děti svým rodičům ještě hodně vykají. Jo? A když maminka zavolá Pepito, běž mi pro mlíko, tak on řekne, si senora. No to je jako úplně z jiného světa. Jo, si senora. A jako je ta energie. A jako, čili nebo zase, já jsem tam zažili spoustu věcí, vztah k těm penězům a to bohatství, tam spoustu chudých lidí. Ale jako pro ně je důležitý radost a štěstí, že oni na ty peníze moc nekoukají. A já jsem měl takovou krásnou historku, uklizečka na ambasádě, Lucie, bydla prostě tam na jihu, prostě v těch různých těch a vždycky vyprávěla, jak jako toto a dítě do školy a pak jednou říká, hele, pane velvyslanče, holčička bude mít teď těch 14, to znamená, to se uvádí do společnosti a šatičky a známí a tohleto a jako já si říkám, no víš co, Lucko, tak mi přines ty faktury. A já jako jsem si mohl odečíst ty daně. No, byl to takový menší podvod, že jo. Jo. Tak jsem jí vzal ty faktury, jo. A ne, pardon, tak jsem jí říkal, až budeš mít ty faktury, tak mi je přines, já ti to vrátím DPH. Uběhlo 14 dní, slavnost u nich proběhla, uběhlo měsíc a já říkám, ty Lucku, kde je ta faktura, že bych ti to zaplatil? A víš, co mi řekla? Pane velvyslanče, já byla z toho tak šťastná, z toho, jak to bylo, že jsem to někam prostě zmačkala a vyhodila. Prostě to nezajímá. Jo, a jo, to u nás my nechápeme. Jo? My jsme opravdu jako, nebo když jsem jela a tam vždycky také, ne, že by žebrali, oni vždycky jako něco dělají, jo? Zkoušení, nebo prodávají ty žvejky, ty kluci. A já jsem prostě na té jedné zatáčce, jsem vždycky tam byl ten kluk, já jsem mu vždycky dával nějaký peníze, a když jsem neměl drobný, tak jsem říkal, to je dobrý, on říkal, ne, pane. A běžel za mnou a těch pár centů mi vracel. Nenechal si. Ne, jo, a já jsem tam měl takových věcí spousta, když jsem si řekl, opravdu, jako, když porovnávám u nás jako tu chamtivost, kdyby člověk si nechal pro 10 korun vrtat koleno, jo, tam ne. Tam je důležitý, že se máme rádi, že se napijeme, najíme a žijeme ten život, podobně jak ty indiáni. Jo? Ta žádná matérie, ne,
Tam je radost užívat si, najít se dobře, pomilovat si, že jo, mít děti, spoustu dětí, že jo. Jo. Takže jako ty jejich cíle jsou jinačí. My jako opravdu už to máme hodně přes ty finance, že jo, hodně přes tu materii, že jo. Na jakým způsobem je to možný, teda to, že mají geny jiný, nebo prostě vy jste někde zmiňoval, že oni prostě doopravdy nepotřebují to materiálno, my tady doopravdy ty soucna, že jo, to pořád hledáme. Čím byste to jako... Tak jako latiníci, obecně latiníci, že jo, jsou prostě jiní než my, jo, jinak žijou, jinak jako i ty Španělé, Portugalci, jako tam nejsou. No ale ty to v sobě mají. Ty přece kolonizovali, že jo, potřebovali to. Jasně, no. Jistě, to no. Ano, to zase. Jako jenom takhle, jako to já vím, zajímalo, ale ten způsob toho života, že dávají důležitost třeba, já nevím, když jsem byl ve Španělsku kolikrát, tak jako tam, jako to přátelství, posezení, to posezení a věnují třeba večeři 4 hodiny, a ne nějaký fast food, pravda, jo, a utest. Takže to bytí, oni jsou schopní být. Být, prostě užívat si ten život. Užívat si život, jo. Mm-hmm. To znamená, já si užívám život a nemusím mít k tomu spoustu peněz, jo. Protože užívat si ho, jo. Čili i ten nejchudší se užívá a je šťastný a veselý, jo. A jako těžko se to dá vysvětlit, proč jako. Samozřejmě, jako to, že je tam teplo, má určitou výhodu, že nemusím hromadit zásoby na zimu, jo, trošku to jako s tím souvisí, jako my jsme tady a čím víc na sever, jo, tam prostě, no, tam je to úplně, jo, prostě se musí makat na to přežití, jo, čili ta příroda je v tomhletom trošičku, my to víme, i když jdeme do toho Mediteránu, tam prostě to tak plyne všechno, tam se nikdo nehoní, nikdo nikam nespěchá a přijedeš do Německa, do Švédska, jo, a tam už se švihá, že jo. Jo. Já jsem za celou dobu neviděl, Bogotě, neviděl ráno, že by někdo spěchal z autobusem, když přijíždí. Prostě, no neexistuje, že by tam někdo, že by utíkal o zlom krky, jako u nás běžíme za tramvajem nebo jo, a po schodech do metra úplně, jako kdyby to byl poslední bus. Jo. A oni zřejmě vědí, že za čas přijde další. Oni to vědí a jsou s tím spokojení. Mně se líbí to, jak vlastně říkáte o Kolumbii, to, co my jsme tam nacítili tady s Davidem. A já jsem tam už byl před 10 lety, teď jsem tam byl před pár měsíci. A vlastně všichni mi říkají, jak je to negativní země, že jo, jak prostě, ale to, co jste vyříkal, to je pravda, to ani to, oni jsou neuvěřitelně srdeční a třeba mně připadají úplně nejúžasnější, teda třeba z celé té Jižní Ameriky, když neznám jí celou, ale mám z nich takový pocit. Jistě, ne, určitě, já ji znám teda celou od Mexika po Chile a opravdu jako je třeba fascinující, příjemný člověk jde po Bogotě a tam vidím, kluka, jak mu z tašky kouká prostě od Kafky Metamorfózy, jo. A nebo, jo, jako, a přijel jsem do Rioáči, do jednoho hotelu a tam byla přednáška o našich spisovatelích a tam bylo narváno, jo. To je ta vzdělanost, jak jste říkal. Oni prostě jsou vzdělaný, hledají, mají kulturu. Mají kulturu. Ta kultura tam je. Tam se vydává spousty knih. No. Jo, ta jejich Panamericana, ta Prudina, ta, tam je všechno. Tam je všechno. Gabriel Marquez, známý to spisovatel kolumbijský. No, k Marquezovi, pozor, ty nejsou zas tam, jako můžeme... Marquez taky... Vidíte, tak to víte možná. Marquez, já jsem ho poznal osobně, že jo? Aha. A oni se na něj moc nedívají dobře, Kolumbijci. Ne. Protože on se na ně vykašlal. On prostě, jako, on sám říká, v těchto sračkách žít nebude a bude do Mexika, že jo. Jo, jako, nechala tam svoji sestru, já jsem s ní komunikoval a navíc oni na středních školách je, nevím, teď už je to třeba jinak, je zákaz čtení Markéze. No, protože je strašně vulgární a sprostý. On je vulgární a sprostý. Já jsem za 5 let neslyšel vulgární slovo. On je z toho pobřeží, jo, kde prostě jako je to prostě uvolnění. Takže to
Navíc jako nejsou rádi, že je moc doleva, levičák, že je kamarád, nebo kamarád prostě kubánský revoluce, že jo. A já, když jsem přijel do San Vicente de Caguán v roce 92, kdy Pastrana zahájil rozhovory teda s Farkem, a ti se konali tam, tak tam nás pozvali všechny velvyslance, že jo, tam jsme se také sjeli. A tam seděl Pastrana, že jo, ten Tiro Ficho, vůdce, nepřišel a to bylo takový opravdu ponížení. No a tam byl velký Gabo, v srdečném obětí s těma gerilákama, opásanýma těma patronama a těma samopalama, že jo, jejich největší kamarád, jo. A to jsou vraždící bestie, který tam prostě vraždili na půjčku. Jo, čili jako člověk musí odlišovat jako to, co jako je literatura, vynikající bezva, to jako člověka. Prostě říkám, není tam, a já mám citace z novin, prostě místní lidi, novináři, co o něm psali. Že jo? Ale samozřejmě to neznamená, že ty knihy nejsou bezvadní, jsou vynikající. Že jo? A ten magický realismus, to není jeho výmysl, to je celý život tam, jo. Tam je... No jo, tak to byl popis Láska v časech cholery, jasně, jo, a no. Tak dále. Plukovník neví, kdo mu píše. Já jsem to teda četl ve španělštině, abych se naučil španělsky, takže proto jsem si ty knihy načetl. Já jsem se chtěl zeptat, protože vy jste tam fakt prožil dlouho a je neuvěřitelný, že jako velvyslanec, potom jste teda, ještě předtím jste byl u těch Indiánů, že jo, ale potom... No jistě, jste byl samozřejmě předtím, pochopitelně předtím. Já jsem slyšel někdy, že jste dostal možnost se učit u toho šamana, který zněl... U Takumi, to bylo u Takumi, ano. A mě tam ještě zaujalo to, že se ty... Ono, protože třeba ty Indiáni v Peru vypadají hodně podobně jako Asiati, že jo, jako když se podíváte na ty... Samozřejmě, když jo, jsou Asiati, jasně. No, ale že ty... Že to je taková, jako takový japonský jméno, Takuma, jo, že se říká, že to je jako vtipný. No, já vím, na co narážíte přímo, na to japonský našeho toho, že ne, to tady... To vůbec ne. Bylo. Ale taková, jenom, že to zní zní to, je to pravda, ale tam jako kuma, to všecko je... to končí tam, to, ale... To kuma, to je prostě sufix strašně s významnou silou, to je vždycky něco ohromujícího, něco, co to slovo mění, to zdaličí, jo. A to, co to znamená? Teda jako jenom, že to je jako doplněk toho slova, že tomu dá teda to dává slova. Tomu, jo. Valala kuma. Valala je had. A když se řekne valala kuma, no, tak to je anakonda. Tak to je anakonda. Jo? Kuma. Valala kuma. Ta kuma. Anakuma. A ta kuma znamenalo něco teda, když vy máte přeložený atapana a je to zelený list palmy, tak... Já jsem se zase moc nevyptával. Já nejsem ten člověk, jako mi tam naučili se nevyptávat. Jo? Oni to nemají rádi. Oni to nemají rádi a já jsem na určitý věci přišel, jak mi říkal můj náčelník Caritana, jako pozorování. Pozoruj a moc se neptej a když na to přijde někdy řeč, tak něco jako pustí, tak je to neřek, že jo. Jako, takže já se něco dozvím za 10 let až. Já jsem netlačil nikdy na pilu, protože kdo tlačí na pilu u Indiánů, tak skončí. Ne, to oni nemají rádi. Oni ten rytmus si nechtějí narušit nějakým západňákem, který přijde a musí tady stačit nějaký dotazníky a ho vyfotit a ho neutík. No to nejde tam. Tam to jako klid, posvátný klid. No to, jak člověk naruší jenom myšlenkama, to jsou negativní vlny, tak to všechno jde do háje, to okamžitě by mě vyhnali, to nejde. No ale když jste tam přišel jako v začátku, tak vy jste etnolog a prostě máte, prostě jste se hodně, asi jste hodně studoval, asi jste byl zvídavý, nějakým způsobem jste dokázal takhle rychle jako přijít té trpělivosti, jako no, že jste byl pokorný k ním a byl jste... Já jsem velice pokorný, pravda, že já jsem obecně jsem netrpělivý, doma nebo tady mezi dětma, jo, mám, bohužel jsem, ale tam mě to uzemní,
Jo, zaprvé neexistuje čas, to je první věc. Tam přesto neexistuje čas, já nenosím hodinky, nic prostě tam nemám. A prostě tam jako uzavřu svůj život ten evropský a sedím a koukám a pozoruju a nedělám nic. Jo. A hned jako první, jako co jste byl v tom prvním kmeni, kde jste se potom teda zabydlel? A to bylo, já nevím, jestli to byl ten teda, tý Brazílii asi. Ne, to byly Kofáni, no, že jo, Kofáni. Pak to byly Esechové. No tak samozřejmě zpočátku jsem taky narazil párkrát, to samozřejmě, jako mě uzemnili, jo. Ale rychle jsem si zvykl. Já to, co bych možná mohl sobě říct, že já se umím přizpůsobit. Já jedu stopem a já se přizpůsobím tomu řidiči, že jo. Mm-hmm. Jedu třeba, kam chci jít zvon, já jsem prostě vstřícnej. Já jsem vstřícnej čemukoliv, jo. Mm-hmm. Já jsem žil s černochama, já jsem žil se žebrákama, já jsem žil s muslimama, že jo, v Perzii, jo. A všude jsem měl kamarády, jo. Všude mě pustili a dostal jsem se do rodin a povídal jsem si s nimi. V Perzii, v Iránu jsem tam jezdil do jedné vesnice, tam jsem celý víkend s nimi trávil, že jo, tam jsem jet jejich datle té první třídy, že jo, ne tu třetí, kterou nám posílají, že jo, jo, oni se chovají výborně, mají tři druhy, mají jednu, ty mají pro sebe, druhou mají pro velbloudy a třetí posílají nám, jo. A tak je to, jak to má být, že jo. Takže jako, jo. No, takže já jsem žil se žebrákama, že jo, v Salvadoru. Přímo jako v Salvadoru, jako v zemi Salvador. Salvador jako hlavní město brazilské Bahie. Jo, tak já jsem myslel Salvador. Já, když jsem přijel poprvé do Ameriky, že jo, tak já tam vystoupil se 65 dolarama a byl jsem tam rok, že jo. Jo, čili já jsem prakticky za jídlo neutratil, za ubytování jsem ani, buď jsem bydlel na zemi, v příkopu, nebo ve věznici, nebo pak potom někdo, nebo s těma žebrákama v tom Salvadoru, což byl zážitek, když jsem poznal, a já to dělal skoro záměrně, protože chtěl jsem poznat prostě jako to nejnižší společenský bahno, že jo, protože a nakonec jsem zjistil, že jsem si jich vážil. Protože i když jo, byli třeba bez nohy nebo plný nohy v řadu, prostě smrděli, prostě, jo, a žili jsme v té ubytovně, každý si vyfasoval prkno a to prkno dal na té železní konstrukce a na tom ležel. Že jo. A teď kolem v té noci ty chrchle to tam lítalo. No prostě, jo, čili nebál jsem si se nakazit, prostě jsem to riskoval, to nenapadlo. A já jsem si oceňoval, že oni z posledních sil vždycky šli na tu ulici, jo, a šli tam teda opravdu žebrat, ty už nemohli ani nic ukazovat, ale pořád si cenili svého života. U nás by třeba spousta lidí by se za sebe vraždila. Říkala, to už není život. Čili pořád to byl pro ně život. Jo. Čili to, tam jsem se strašně poučil. Jo. No. A pak jsem šel do jedné redakce, Atarde, že jo, tam mě napsali článek a druhý den za mnou přišel majitel Palace Hotelu a dostal jsem Palace Hotel na 14 dní, tak pak jsem zase žil v hotelu, že jo, kde jsem jednou na Stříbře, že jo, a všechno zadarmo zase, že jo. Jo, čili a zase jsem poznával zase jinou úroveň lidí. A proto si myslím, že jako člověk by měl vypadnout do světa, a měl by načerpat zkušenosti, jak se žije jinde. A pak bys přijel a vážil by si toho a nenadávali, to je hrozný jin. Ne. Zjistit, jak to je, zažít to, jak se dřív vandrovalo. Ranec na záda, karimatku a bez koruny a postarat se o živobytí. Tam je pomáhat na poli, tam je pomáhat tohle, tam je tohle to a za rok se vrátit. Buchtičky do ranečku a běž. Prosím? Buchtičky do ranečku. Buchtičky, Honza, přesně tak, jo. Jako to bylo, já se často vracím k té mojí babičce, že opravdu jako ta přirozenost byla větší, jo. Teď jsme opravdu v té nepřirozenosti a v té posvátnosti. Já taky bych rád apeloval, to je špatně blbý slovo,
To nikdo nemá rád, ale jako rozumíš, tady jako je možný už zneužít všechno, využít všechno a nic jako nám není posvátné. Hmm. Hmm. Jako, že bychom řekli, tak přesto je tu hranici a nejdu. Hmm. A jako to je, potom ten člověk ztrácí na své hodnotě, jo? Protože jak si přestane něčeho vážit, a teďko jde o to mít nějakou víru, mít nějakou představu, že jo? Nemyslím jenom víru v Boha nebo v něčeho, ale v nějaký duchovno. Vyrovnat ten materiální svět, který máme, nějakou duchovní vírou, v nějakou lásku nebo v něco. No, aby jsme jenom nepočítali. Aby jsme jenom nepočítali, aby jsme jenom nepočítali, jo. Aby jsme jenom nepočítali. Protože samozřejmě ty rolníci taky počítali, museli počítat, aby přežili. Ale potom zasedli ke krajáči toho, ty polívky, ty mlíka, rozvolomili chleba a poděkovali za ty dary. Poděkovat za dary. Jo? Jako to taky, že, a to souvisí, že jak si nevážíme ničeho, my si nevážíme ani těch věcí. Ani těch věcí si nevážíme. Nejenom to duchovno, ale ani, protože každá věc, za ní je nutno vidět, jak ta věc vznikla. A zase za ní můžeme vidět i tu duchovní cestu. Jo? Ale když někdo veme, něco si koupí, za 50 korun uděláš džip a vyhodí, tak je to neúcta. Neúcta k té věci, neúcta k tomu, kdo to vyrobil, neúcta, kdo to vymyslel. Jo? A tohle to nás tady strašně přepadá. Proto máme spousta těch odpadků. Že jo? Nehledě toho jídla a podobně. Jako já jsem s babičkou chodil třeba na klásky. To teďko nikdo nepochopí, co to je. A když skončila žeň, babička měla 10 slepiček, tak jsme šli a sbírali jsme klásky, které tam zbyly na poli. A babička říkala, nemůžeme to nechat na zmar, aby to tady bylo. A tohle to my v sobě už nemáme. My prostě vyhodíme věc, ale je to samozřejmě pod tím tlakem té výroby, že ta výroba musí jet a musí... Jo, takže ten tlak je veliký, ale my bychom neměli propadat těmto tlaku. My bychom neměli propadat tomu marketingu někdy absolutně nesmyslnému. Neměli bychom propadat prostě diskuzím ani těch politiků a čehokoliv. A měli bychom si v tom najít prostě ten zlomek nějaké té pravdy. Jo? No jak to udělat, když vás přeruším? Protože s těma věcma, já jsem tady měl paní Hoginovou, asi znáte paní Hoginovou, tak ona říkala, že vlastně třeba džbán je dar nalévaného. A úplně to, co říkáte, že my vlastně jsme to zpředmětnili. Ano. Jsme z toho udělali předmět a následně vlastně to věcnění tam není. Že jo? Vy říkáte věc, ale často my to bereme jako předmět a potom si toho nevážíme. Jakým způsobem jako teda to můžeme udělat? Jak to třeba děláte teda vy nebo u vašich vnuků? Nebo, já to mám v sobě. Já to mám od té babičky, mají maminka Selka. Že jo? Tak tam, jako, rituál, tam se tam byl, jako nikdy nic nevyhazovalo, nebo jídlo. No to je právě to je boží dár pro pána krále. Jako v mé rodině a snažím se ty vnuky jako k tomu vést. Samozřejmě je to těžký, jo. Jako když jí jídlo, říkám, ty musíš dojíst. Ty to nemůžeš tady nechat, ten zbytek jídla, to nejde. Tak pak to dojím já, abych mu to ukázal. Prostě ten talíř já odevzdávám čistý, prázdný. Indián dojí všechno. Ten, když uloví divoký prase, tak ho spotřebuje. Štětiny, kosti, šlachy, oči, prostě všechno. Protože to zvíře ulovil jednoho z těch 50, který tam bylo, ale já se nemůžu zpronevěřit, že bych do toho dloubnul, vybral to nejlepší a to ostatní vyhodil. Tam je to dělané tak, že oni mají to duchovní víru v tom, že by urazili toho ducha, toho zvířete a ten by se pak neobjevil, to zvíře. Protože dřív ty zvířata byly vlastně lidi,
ty jejich mytologie. Dřív jsme byli všichni lidi a určitou chybou, nějakým hříchem nebo něčím, se ten jeden druh člověka změnil třeba v pásovce, jeden se změnil v žížalu a tak dále, tak dále. Takže vlastně oni se na všechno kolem sebe dívají, že my jsme tady bratři. Všichni jsme bratři. Všichni jsme bratři a já nemůžu jen tak někoho zabít, protože to je vlastně de facto, on je to bratr. Jo? Takže já ani toho komára nezabiju, já ho odeženu. Jo, to je velký rozdíl. Jo, já ho odeženu. No, protože kdybychom to brali do důsledku, tak vlastně já ty komáry nemůžu nikdy zničit, ty tady budou pořád. Že jo? A i ten komár má právo na ten život. Jo? I to nejnebezpečnější zvíře má právo na svůj život. A já, když jsem byl u Indiánu Pemon chvíli a vyprávěl mi to tam ten, jmenoval se Agnaty, tak on mi také zvedl mravence, to takzvaný Vinti Quattro, to je ten 24, je ten velikánský. Vzal ho velice jemně, Vinti Quattro, ten totiž, když tě kousne, tak tě to pálí jako jas 24 hodin. Aha, okay. A oni, šamani, si jich nazbírají 300 a zauzlují to do takové vějíčky na oheň, prostě tam takový dymichadlo. A tam je těch 300 mravenců. Z jedné strany jsou ty zadečky pichlavý a z jedné strany kusadla. A při těch iniciacích těch chlapců a dívek, ty musí projít bolestí, protože poznat bolest, to je základ toho, že můžu být dospělý člověk. Bolest, poznání bolesti je důležitý. A on jede po jeho nahým těle. Přes tvář, přes penis a 300 se do něj zakusuje. Šíleně to. A on se usmívá. Že jo? Takže nám chybí třeba tohleto. Nám chybí ty přechodové rituály. My jsme to zrušili, protože to je něco barbarského, je to krvavý, je to hnusný. A nepochopili jsme to duchovno, že u nás vlastně každý blbec se stane dospělým. Každý blbec, který se dožije 18 let. No je to tak. No. Jo, on dostane se občanku. On se nezaslouží, aby byl dospělý. V tom je to. Pozor. Tam se musí každý zasloužit, že budu přijatý mezi dospělí. Jo. A on je také vzal toho mravenece a teďko řekl krásnou větu. Položil toho mravence také na zem, láskyplně, a řekl, nešlapte nám po mravencích. A v tom je obsažen vlastně celý vztah, celá ta zelená politika, jak bychom to přehnali, prostě té ekologie, ten vztah prostě k té přírodě. Oni si nedovolí nikdo zašlapnout mravence nebo toho chlupatýho pavouka. Já když jsem žil první noc u Esech a ráno jsem se probudil v té chýši, kde tedy z těch palmových listů, tak nade mnou tam vyselo asi 10 těch tarantulí. Jo? A teďko všichni naši se řekl, to je hnusný a to musíme zašlapat, zničit. Ne, v životě ne. Oni je vymetou, smetákem je vymetou prostě z chalupy a z vesnice. Večer tam zase zalezou, ráno je zase vymetou. A také to jde pořád tisíce let. Ale že by prošlápli prostě to hnusný zvíře, jak vidím ten běloch, ten já úplně vidím, jak by ho prostě... Ne, ten má tady právo, na, ten tady je taky k něčemu. Ten vznikl, ten by taky dělá určitou práci, určitou funkci. Jenom my to nevidíme. My to nevidíme. My nejsme nahoře, jak říkáte. Nejsme nahoře. To z toho nahoru. Ano, my vůbec nevíme, co k čemu je. My nevíme, jak to pasuje. A proto se chováme jednou meliorace, jednou tohle, protože my nerozumíme těm přírodním zákonům. Pořád. My si přírodu škatulkujeme, to, co se učíme na živou a neživou. No to, když řekneš Indiánovi neživá, tam všechno žije. Kameny, všechno je živý, všechno má svýho ducha. Jo? A zase se vrací k mý babičce, když bydla v Kolovrátek a já k ní přijel a taky spoustu pavučin, tak ji to nějak moc nevadilo. Mně už to taky nevadí, na chalupě pavučin tam jsou. A když už to bylo moc, zase všeho s mírou, tak je nezašlapala. Vzala smetáček, smetla
a z okna je vymetla. Nikdy nezabila jednoho pavouka. Čili zase situace u nás i situace u nich. Jo? Úplně totožná. Samozřejmě. A to je ta přirozenost. Je to ta rovnováha. A jak říkám, my ty přírodní zákony pořádně neznáme a pak nechápeme něco a myslíme si, že to je něco špatného a ono to vlastně špatný není. Ono, já jsem chtěl říct komár. Jo. My jsme jeli do té Kolumbie teď a jeli, víte, asi víte, ale komár má funkci. Já jsem celou dobu si myslel, že komár funkci nemá, ale komár opilovává kakaovníky. Což teda zrovna pro nás je hodně zajímavý, že jsme říkali, a teď jsem to posílal mé drahé, a on říkal, to není pravda, Chován kecal. Tak Chován nekecal, doopravdy opiloval, že nechtělo si jí věřit, že je něco takového možný, a vždycky, že jo, v Itálii, jak tam štípou, že jo, nebo v létě, říká, k čemu ten komár má funkci? Má, všechno má nějakou funkci, samozřejmě. No a ještě, jak jste říkal, s tou rovnováhou. Já mám strašně rád Napoleona Hilla, určitě ho budete znát. On říká, byl z Ameriky jeden spisovatel a napsal, že máme právo úplně na všechno, až do té chvíle, kde začíná, nebo do toho místa, kde začíná právo toho druhého. No samozřejmě, jistě, ale to je něco jako všeho s mírou. Máš právo na všechno a jenom po určitý rámec, jo. Když už to přesahuje. No, ale vemte si, že ty Indiáni, nebo prostě ty Kolumbici na neštěstí žili v době Pabla Escobara, prostě prožili si doopravdy jako viditelné zlo v uvozovkách. Ano. Ale vemte si teď, když vezmete třeba moderní technologie, a já budu se snažit nesoudit. Jasně, jasně. Ale ta, když to jsem teď nedávno psal, ta agresivita těch médií nebo těch technologií je taková, že to vlastně není viditelné. No jistě, že jo. Jo, předtím byla válka, boj. Ano, jo? Ano. Teď je to, protože říkám, je to skovaný. Je to strašně skovaný. No. Jak to řešit s nadhledem? Víte, jak říkám, ono nás to zotročuje. A dělá to z nás do budoucna opravdu otroky. Otroky. A ty, kteří mají nahoře ty provázky a tyhle ty tam pustí, tam otevřou tohle, a my jako to zázemí nevíme a jsme v rukou těch nadnárodních nějakých firm, který si dělají vlastně který si dělají s náma, co chtějí. A mají radost, když to všechno používáme, protože oni přesto jako ovládají prakticky svět, jo? Ovládají svět, jo? No a jak je možný, protože vás přerušu, že já jsem taky cestoval hodně, 4 roky jsem žil v Číně, 2 roky na Kubě s rodičem, ale nejdřív pak jsem byl různě po světě, v Turecku, v Iránu, byl jsem na té straně teda Turecka, kde Irán už začíná, a viděl jsem doopravdy v obyčejných každodennostech velkou vřelost, to, co říkáte, vřelost, ano. Srdečnost. Když přijdu, a byla to vesnice, jako je tady, když přijdu tady na tu vesnici, tak většinou tu vřelost necítím. Já miluji moji zemi a vždycky se sem rád vracím a rád tady žiju a měním třeba něco, co můžu, ale jakým způsobem teda si to vysvětlit? Je to jenom ten komunismus, nebo je to... Ne, to co s tím nemá co společného. No já nevím, tak já si... Ne, je to ten proces, který zažíváme, tu sofistikaci prostě toho našeho života, protože já jsem cestoval po naší zemi dřív než ty, tak já chodil po těch vesnicích, kde to bylo jako u těch Indiánů. To bylo jako, já jsem přišel tam na Lazech nebo Nízký Tatry, že jo, nahoru nad Čičmanama, kde prostě jeden domeček, druhý, tam byla babička, tam k ní přišel prostě jen takový pocestnej. A teďko tam mi dala krajáč mlíka, kus chleba, vše. Bez řeči, automaticky. A popovídali jsme si 2-3 hodiny o životě, co, a šel jsem zase dál. A také jsem se u vozovkách živil a poznával, že tito lidé, ty otevření, ty, nechci říct nejchudší, ale plní krásného ducha, byli u nás taky. Byli u nás taky. A já věřím, že na řadě ostat se člověk sejde s takovými lidmi, jo. Jenže tam jich je prostě víc. Tam jich je víc, jo. Protože je to, zní to blbě, ale jako peníze, to je vynález ďábla. Jo, to je vynález ďábla a ten ničí vztahy.
Půjčíš někomu 10 korun a začnou problémy. To záleží, jo? Na charakteru člověka. A no. Jistě, ale prostě s tímhle tím tlakem ze všem, prostě ty peníze jako je ďáblovo dílo. A jako ďáblovo dílo, no já to tak třeba přeháním, ale jak říkám od té cesty, jak my jsme, jak se zdaluje od té přírody, tak jsme se dostali k velkému zlomu, který my oslavujeme, protože to vidíme pokrok. Že? Neolitická revoluce. No to je přeci, ano, tam vzniklo zemědělství, tam vlastně, a od té doby jako to jede dál a dál, vejš a vejš. A já říkám, ano, to je přesně to, co říkám, že co člověk vymyslel, se obrátí proti němu. Ta neolitická revoluce, tam je základ, nebo tam je to hadí vejce, kdybych to také nazval ošklivě, toho, kde jsme teďko. Tam se začalo akumulovat. Akumulovat majetky, akumulovat hodnoty, akumulovat peníze. Protože vznikla výroba. Dřív ne, co se nazbíralo, ulovilo se, snědlo. Tečka. To jsou Indiáni. A jak se začalo vyrábět víc a víc, pro víc lidí, pak vznikaly řemesla, tohle, tak a už to jde touhletou cestou, jak vy. A my začínáme hamounit. Hamouníme a čím dál tím, a už v tom jedeme. A už tím nic neuděláme, že jo? Teď už to není ale ani výroba, skoro jenom ty, který vyrábí, tak můžou jít jenom do nějaký úrovně. Teď už je to spíš přeprodej, že jo? Nakoupit co nejvíc odevšať a prodat to. Zase ne. Ale rozumím, já tomu rozumím. Takže jak jo, jakže jako jo. Je to prostě, se ženeme po této úrovni a utíkáme od tý, tím pádem, utíkáme od té přírody, utíkáme, jo? Ty vazby, ztrácíme vazby, jo? Děti už nevidí, jak vypadá slepice a myslí si, že ty vajíčka jsou tam v tom regálu, se rodí nebo co. Jo? Prostě ztrácíme to propojení a to je obrovská chyba, že jo? Protože ztrácíme tu přirozenost. Že jo? Čili návrat, bychom řekli to, co se říkává, k té rodné hroudě, jak se říká, jo? K té rodné hroudě. Jo? Hrabat se trošku v té hlíně, jo? Zjistit si, jak rostou brambory, jo? Zasadit si mrkev, prostě, jo? Aby děti viděli, jak se to tvoří, jak ta příroda vlastně nám dává tu stravu. Jo? A tu trpělivost. To a tu trpělivost, že to chvíli trvá, že, jako, že se to musí vyjednotit, že to musí tomu člověk věnovat, že se přitom zapotí, jo? Že, jo? Čili tohle to tady chybí těm dětem v té výchově. Že? To je jako, jako... Tady je problém, že my potřebujeme nashromáždit do té palice spoustu těch moderních informací, jo? A tím pádem není tam místo na ty přirozené informace. Že? Jako dřív třeba, to je jedno, jestli to bylo, bylo to za bolševiku, to je jasný. Ale chodili jsme třeba na nějaký ty hodiny jsme měli výroby. Jo? Jo. Ono to bylo dobrý, ono to bylo správný, prostě ano, správný. Já mám třeba kamaráda, u kterého jsem byl včera, a ten chodil tam ČKD do dílen a piloval tam železo a to. Stal se z něj slavný kovář, světový. Já jsem se ho ptal předevčírem, ty Vašku, a kde to vlastně začalo? No představ si tam, jsme chodili v tom ČKD, kde se to zalíbilo. A postupně se vypracoval ve světovou špičku. Jo? A to je proto. Nestratit kontakt jasně, s, tou s tou materií. Jo? My jsme na jedné straně říkám materiální, ale bereme tu materii tak nějak, aniž víme, jak se k tomu dospěje. Čili my bychom měli vědět ty počátky, počátky toho zemědělství, jakékoliv výroby. Jo? Nestrácet to, co je zatím. Jo? Nestrácet, co je zatím. No ono možná, my jsme se taky vytvořili materii trošku něco jiného, než co materie je. Že? Materie, předpokládám, vznikala od mater, asi od matky. A my jsme si vytvořili domněnku, že materie nakumulovat a mít peníze, což je oběživo. No, a to je ještě, jako, to už jsou zase slova, že jo? No to už jsou zase, ano. Ne, ale to ne, já to myslím dobrým. Ne, jistě, ale samozřejmě, protože u nás i ty slova už ztrácí někdy ten původní význam. Přesně, no, ten původní význam. My jsme tady se bavili, že vlastně se splývá vlastně rozdíl mezi vinou a nevinou, že jo? Že Havel vlastně psal v těch jeho hrách věci,
že vlastně tam bylo jasný, co ta slova znamenají a byl zase za tím slovem nějaký věcnění, něco, co to mělo to pozadí a že to tady říkal Vašek Dejčmar, že vlastně to byla vlastně konec babylonské civilizace, že jo? Vlastně, když ty jazyky se smíchaly a už neměly tu hodnotu, nebo to pozadí toho. Narážíme, jak vidíš, skoro na všechno. Jo. No to je velice široké téma. No ale je to v zásadě pořád o tom samém. Ale je to samé. Je to furt to samé, ale jako ať šáhneš tato na to. To tak. Jo, on to také plyne nad všem. Jo. Jo. Ale jako ten základ je pořád stejný. Že jo. Jo. No, když se tam tu moudrost, protože je to krásný slyšet, jakým způsobem se lidi moudří doplňují, mluví o počátcích, že my se ty počátky vlastně ztratili jsme rituály, ztrácíme tady to věcnění slov. Jak by bylo možné, třeba kdybych vás nazval teda stařešinou, jako pro ty vnuky, pro ty děti vaše, jak je možné jim to předat? Protože já mám dvě děti, je jim 8 a 3, a vidím, jakým způsobem oni vlastně zacházejí s těma mobilama, jak je to vypíná, jo, to vnímání obyčejný. Jak to děláte vy, jako přímo třeba s těma vnukama? No, je to samozřejmě, ta konkurence je tam strašná. Je tam strašná, ale já se snažím z toho dělat jako trošku jako dobrodružství vždycky. Já jsem si vymyslel už před řadou let, jsem je začal jsem je švihat kopřivama, jo. To je takový můj přístup, který už je dost jako známý, že prostě od malička jako je šlehám, jo. A zpočátku jako dcera se na to dívala dost špatně, když jsem ty jejich děti takhle a ty děti taky, ale časem můžu říct, že časem jako v tom pocítili, že jsou jako v něčem jiný než ty druhý, že to jako vydrží a začali se s tím i třeba vytahovat, jo. A hele, a pak říká, no ale já třeba tu kopřivu vemu a rozmáčkám jí rukama, že jo, jo. A to také ukazoval třeba mýmu kamarádovi Jardu Duškovi, a říkal, no vidíš, ty už jako, no, ty jsi mačkač kopřiv, že jo. A je na to jakoby už skoro hrdej, jo. Takže takhle. No a samozřejmě, když jsme na chalupě, tak mám radost, když ty děti nechodí po cestách. Samozřejmě v nějakém Tatranském národním parku to nejde, se musí, ale jako v normální tedy vesnici nechodí po cestách. Chodí prostě po těch, kde křoví, kde, jo. Já nevím, kdo to řekl, Clark, jako cesta, kde není překážek, nikam nevede, že jo. Prostě, jo, prodírat se houštinou, jo. Procházet vodou, že jo? Jo? Čili hledat nepřízně jako ty přírody a překonávat. Jo? Jo? A tam najednou zjistí, že získávají jako vztah k přírodě, zastaví se, jako vyběhne ještěrka a to mám radost, když vlastně ta ještěrka, ne že on si hezky, ale ona k němu přijde. A najednou tam cítím jakési souznění. To souznění, že vlastně ta příroda, že jako taky chce mít ten třeba, nechci říct, lidský dotek, ale že jí nevadí, když přijde a vleze mu sama na ruku. Nebo když motýl si na něj sedne, jo? Nebo minulý týden nebo předminulý jsme našli slepíše, no tak hezky jsme se ho pohladili, přijeli. Jo? A já jsem jim říkal, no včela, když tě kousne, no tak tě kousne, ale to se nesmíš na nic zrobit, nebo sršet, no to se nedá nic dělat, jo? Jo? Čili také se snažím trošku jako k té přírodě vést, jo? A zažil jsem zase krásné historky s mým vnukem Kubou, on právě taky prolizal, také chytal všecko možné a tam u nás v Řečanech chytil takovou žabku, on jí měl rád a teďko, že ji ukáže mamince a si říká, hele, to není dobrý, to není nic dobrýho, ale ta jako to nepřežije. No, ukecal mě, tak jsme tu žabku dali do auta a jeli jsme na Jureček, tam je rybník, tam byla maminka a teďko ta žabička prostě
už tam byla rozpláce a já jsem říkal, vidíš, Kubíku, tohleto a snaž se to napravit. A teď si představ, já ho nějak jako neved k nějakému náboženství. On si tam poklek a začal prosit, pane Bože, ať ta žabička obživne. My jsme ji hodili do vody a ona obživila. Ne, a to jsou, no, jsou příhody, chvíle, na které já nezapomenu a ten kluk taky nezapomene. Nezapomene, co udělal za chybu, ale pak se pokořil se a prostě odskák plavala a to bylo nádherný. To je hezký. A tohle to jsou ty chvíle, které doopravdy jsou nezapomenutelné. To jsou nezapomenutelné. Nás naplňují. Jasně. Tou radostí zbytí. Jasně. A Kubik teď už samozřejmě mydlí počítač, jo, tohle, tamhle. A já mu občas říkám, pamatuj. Kde to pamatuju na žabičku? Jo. Jaký pámíček pomohl. Jo, tak to jsou jako chvíle, které stojí za to žít, jo, které stojí za to žít, jo. Jo, to je jako opravdu to, co jsem zažil třeba u Indiánů, zase nějaký okamžiky, chvíle, třeba kolem té smrti, že jo, ty pohřební rituály, takže když jsem pocítil vlastně ten Takuma, ten mě chtěl pozvat to učení, že jo, a já jsem prostě řekl, že to jako, musel jsem se nějak vymluvit, protože jako na to se necítím, ne to v žádném případě, protože u něj byli velký slavný náčelník Raony od Kajapu, chlap jak hora a nevydržel, že jo, no to nejde, že jo. No tak jsem se z toho nějak vykecal. Ale nelitujete toho? Nelitujete toho? No tak to bych, ne, to je, člověk nemůže být šamanem jako na 14 dní a pak je z domu, ne, to je navždycky, to je konec. No takhle, že byste tam musel zůstat. No to jako, no samozřejmě, to bych, no já pak jsem zjistil za 20 let, když jsem tam přijel, že on chtěl ze mě udělat následovníka, protože neměl syna, čili on si mě vybral. Já jsem vás poslouchal, že jste ho viděl někde v té Ostravě, ne? V té televizi nějak. Ano, a že to byl neuvěřitelný příběh. Ano, a to se stalo, když jsem ho tam tať přijel, tak on mi dal takový dvě no, já to nevím, to taky, furt je člověk blbej. Dal mi masky, jo, takových duchů. Jsou to posvátní masky, které používají při tom pohřbu. A já jsem to zase nepochopil, protože on nevysvětluje. Tak se mi hodili mezi ty svoje sbírky a přijel jsem, byla revoluce, o Indiány neměl nikdo zájem, 5 let, nic. A pak jsem měl teda přednášku v té Ostravě a tam jsem si vzpomněl na Takumu a vykládal jsem, co všechno on už v tom životě udělal, co koho zachránil a tak dále. A já jsem se do toho položil. Emočně jsem se do toho položil. A pak jsem přišel do hotelu a tam byla prostě stará televize a já jsem prostě zmáčkl nějaký puntík a objevil se mi Takuma. Jako, to je technicky nemožný, prostě byla to nějaká brazilská stanice, že jo, jsem brazilskou, tak, no něco neskutečného, jo. A teď komu tam taky na mě mluvil, ne na mě, no ale takhle. A mě šel mráz po zádech. Já si říkal, my jsme spojení tady. Zřejmě přes ty masky. No a uběhlo dalších, nevím, 15 let a pocítil jsem prostě nutkání, že tam musím jet. Nevěděl jsem proč. Prostě a šel jsem na brazilskou ambasádu a oni řekli, to ne, to nejde, to musíte zažádat povolení, to je národní park, tam nikdo nesmí. Já si říkal, já tam mám rodiče. Adoptivní, to někoho nezajímá. Musíte založit brazilskou firmu, dát tam několik tisíc dolarů, založit firmu a pak tam může, no, prostě něco absolutně nemožného, protože já jsem říkal, tam musím jet za měsíc. No, prostě. Já jsem se sebral na všechno, jsem se vykašlal, jo, na černo prostě se sebral. Přijedu tam, do té posledního městečka, než už je džungle, a tam byl taky ta kancelář, ta Funaik,
ta slavná, a je to na ty komunální úrovni a tam je to zase, ty vztahy jsou jiný. A já jsem tam přišel a jsem říkal, hejte, já jsem Atapana, člen kmene Javala Pety, a oni taky ho zavoláme náčelníku vysílačkou. A Rita nám řekla, přijede, a tím to bylo vyřešený, že jo. Přijel jsem tam a jsem vzal sebou toho kameramana, že jo. A ti tam takhle jsme, asi 14 dní, a tak žijeme, nic se neděje, jo. A pak za mnou přijde Aritana a říká, hele, za pár dní jedeme na Kuhrob, na pohřební rituál k sousedím Kamajora. A já říkám, aha, a za koho je? No, přeci za tvého přítele šamana Takumu. A zase mi šel mráz po zádech, protože mi došlo, že vlastně jeho zemřelý duch před tím rokem, protože vždycky ten Kuhrob až je za 2 roky, jo, když leží mrtvý. A ta duše pořád tady žije. To je vlastně ten smutek. To, co my máme, ten smutek, jo, než pak ta duše odejde, tak prostě ta duše mě tam pozvala. Říkala, ty musíš přijet se mnou důstojně rozloučit. A to bylo to nutkání, já jsem nevěděl, kde je to nutkání. A to bylo tohleto. Jsem tam přijel, přijdu do té vesnice sousední, setkám se tam poprvé s tím současným náčelníkem, jeho synem, Kotoke. A Kotoke ke mně přijde, vůbec nevěděl, že přijedu, a říkal, ty jsi Atapana, veď? Jak to věděl? Tam žádný hlášky, telefon, jakože přijedu, prostě nevěděl. Říkal, ano, já to vím, že přijedeš se důstojně rozloučit s mým otcem, že jo. A já jsem mu říkal, no tenkrát země chtěl, říkal, no jo, teď je to jeho dcera, Mapalu, že jo, no, neřekl, že to je není nic moc, jo, to řekají ty ostatní. A on mi říkal, ale tebe, když jsi vybral, už jenom ten výběr, seš poloviční šaman. A namaloval mě prostě jejich barvama. No takže to jsou okamžiky, kdy člověk jako cítí, že opravdu je, jak se říká, něco mezi tím nebem a zemí. Prostě tady je a těch příkladů za ten můj život jako je řadu. Jako třeba pro Indiány je celá běžný rozmlouvat s rostlinama, rozmlouvat se zvířatama, se stromama, s kamenama. A když někdo na mý přednášce říká, no to jako, já tomu jde nesmysl, to nejde, já si říkám, ale jde to i tady. Tady je řada lidí a hodně, který každý zahradník vám řekne, a moje maminka říká, já když s těma rostlinkama, který si tady pěstuju, hezky si nerozmlouvám, tak oni mi hezky nevykvetou. A každý pořádný zahradník, který má vysokou školu, tohle ti řekne. Ten vztah tam prostě podporuje tu rostlinu. A teď si představ můj otec, který vůbec jako do kostela nikdy nechodil, nic takového, ale zase byl sadař, se staral o stromy. A před barákem jsme měli 2 šeříky, 2 bezy, a on pořád kolem nich přistřehoval, staral, krásně nám kvetly. Před řadou let, v březnu tatínek zemřel, a představ si, v tom květnu ty šeříky nevykvetly. Ani jeden květ. Co to je? Ptám se. Co to je? A neodpovídám na to. Jo, takže jsou tady ty vazby, tady propojení, prostě ta příroda. My prostě patříme do té přírody, my jsme její součástí, my jsme z ní vzešli. A teď se jenom zpronevěřujeme. My se jí zpronevěřujeme. A kdo se jí nespronevěřuje, tak ty kontakty udržuje a má tyhle ty schopnosti, kterými říkáme šamanský. Ale nejsou to žádný zázraky, ale jsou to ty kontakty, které pak třeba může i kultivovat. Jo? A potom jako od té přírody tak neutíká daleko a nechává si tam ty nitě toho propojení. Že jo? Čili kultivuje to. Čili my jsme z ní vzešli, patříme do ní a měli bychom se řídit tedy přírodními zákony a ne lidskými. Protože budeme dělat lidskými, tak to vždycky nějak pokazíme. Že jo? A přijdeme na to za 20 let. Protože zase
ta hlava naše. Jako hlava, ano, aby zase si myslíme, budeme meliorovat, že se tomu vracím, že jo, aby jsme využili tu půdu, aby se tam pěstovat. No, pak jsme zjistili, že jako jsme zničili prostě spoustu raku a ptáčku a nevím co všechno a zase a dělá. Jo, čili jak říkám, my někdy lítáme ode zdi ke zdi, že jo, ode zdi ke zdi, jo. Takže zase není ten balanc. Není ten balanc. Oni ty peníze sice jsou možná, nebo to říkáte, ďáblovo dílo, ale ve chvíli, když třeba se ty peníze dají použít hezky, tak nemusí být, ale záleží na tom charakteru a na tom, jak jsme vyrobili. A zase ten balanc. Tady jde pořád o ten balanc. Ale je to taková hrana ještě. Je to hrana. Je to hrana, ano. Balancuje občas. Balancujeme na hraně a my si to neuvědomujeme, jo. A proto občas spadneme dolů a uděláme průšvih, který se ukáže za 50 let, že je průšvih. A balancujeme dál. No. Já jsem vám chtěl říct ještě jednu zajímavou storku. My máme obchod Ománu, dodáváme sultánovi nynějšímu. Dodávali jsme i předešlýmu a oni ho milovali. To sultána Kábuse, asi budete znát. A on tam byl skoro 50 let a byl nemocný už poslední 3 roky. Mu bylo skoro 90, velice už takový. Jako už ty 3 roky tam bojoval s tím. No a umřel a následující 3 dny pršel. Což se nikdy v Ománu předtím nestalo, že v tom Maskatu a tam pršelo 3 dny. Takže tam lidi, ale pravděpodobně i příroda teda, já znám přímo toho partnera, který mi to říkal, že vlastně plakali. Se poklonila. Poklonila ano, za ano, to, co vlastně ano. on tam dělal. Jistě. Já tomu úplně věřím, jako je to přirozené. Ano, určitě. Je to. No jako tady si se zmínil o tom Pablo Escobarovi, že jo, co ta Kolumbie zažívala. Vedle toho, že tam byla ještě ta gerila, že jo, kdy vlastně každá třetí rodina nějakým způsobem byla poškozená. Každá třetí rodina to bylo. Policajti, nebo prostě jako všechno, jo, dobu brát na tohle, tamhle, že jo, jo, tam bylo několik těch front, že jo, ale takže ten Escobar ovšem z toho vycházel nejlíp, jo, kdybychom to bagatelizovali, jo, protože on vlastně těm obyčejným lidem neškodil, že jo, naopak jim dával práci, že jo, tak oni si říkali, Kolumbíci tehdy říkali, no tak mají to vyrábět Peruánci, když je poptávka, no tak je nabídka. Když to ty amici a Fevru, když to kupujete, no tak někdo to prostě vyrábět musí. No tak, tak to vyrábíme my. No, tak to vyrábíme my a Pablo Escobar a jiní prostě vybudovali samozřejmě ty svoje kartely, že jo, ty, měli tu zoologickou zahradu, ale měl těch peněz už tolik, že stavěl města pro lidi, stavěl školy, stavěl nemocnice, jo. Lidi ho milovali. Kolumbíci ho milovali, když měl pohřeb, kam se hrabe jakýkoliv státnický pohřeb. Mě ho milovali. Myslím, že ke konci života už se jako trošku zbláznil, ale že už tam začal, ne? Nebylo to tak, no, možná jsou nějaké... To jsou kosmetické úpravy. To jsou kosmetické, ty jako obecně, jako neviděli v něj to zlo, co viděl ten svět, že jo? A nebo ona i ty politiky likvidovat, to je jasný, jo, to bylo to krutý. Ale ne, tady jenom se vrátím k tomu, že to je nabídka, pobídka, že jo, tak vlastně jako ta nabídka si ho vychovala vlastně, že jo, prostě chtěli to vlastně, ty... vytvořil ho ten systém. Vytvořil systém. On prostě byl potom jenom nástrojem. Kdyby to nebyl on, by byl to někdo jiný, byl by to, jo, to, bohužel, no. Ale je pravda, že zase ty Kolumbici, když tam jste, tak se z toho extrémně... to vypadalo jako poučili, že to ne, jako samozřejmě tam asi to je, ale třeba teď se pěstuje to všechno v Peru, oni tam jako vypadají, že jsou to hodně distancovaný, jako většina lidí. No já moc děkuju, bylo to úžasný tady Kejvaj i moji kolegové. No, nemáte ještě, pardon. Také ještě. Člověk může mluvit hodiny. No já to vím, no. Já jsem se chtěl ještě zeptat. Ještě na poslední takovou obligátní otázku, kterou občas dávám na konci, občas na začátku. Jaké vy byste chtěl teda Česko? Já vím, že jste to říkal, že byste to ještě shrnul, jak to říká pan Merik, shrňte to, jestli byste měl nějakou myšlenku. Shrnul k tomu, abychom nestratili to pouto na tu přírodu, že jo? Abychom za každou věcí viděli nějakou cestu, že jo?
abychom se nespronevěřili lidskému poslání, že jo? Abychom se snažili najít balanc mezi materialismem a duchovnem, že jo? A nemusí to být jako víra v Boha, ale víra prostě v lásku, v přírodu, v život každého drobného jedince, každého mravence. I ten mravenec má právo na svůj život. Tak. A tak úplně poslední, protože píšete tu knihu, ano. Která vlastně končí smrtí. A je to o Indiánech. Jasně, jasně. Chcete ještě k tomu něco říct? Já tam mám podtext, je to vlastně moje taková téměř celoživotní práce, jsem shromažďoval materiály, takže teď jsem vytvořil atlas Indiánů Jižní Ameriky a s důležitým podtextem život, sex, smrt. To je ta cesta jeho tím životem, kdy ta smrt je u Indiánů vnímána jako součást života a proto k té smrti mají stejný vztah jako k životu. To není nic negativního, protože to je součást života. Sex to samý, to jsou věci, o kterých oni strašně rádi mluvějí. To je nejvíc baví, jo? To je jako, to je ten život. A vytvořil jsem text o 217 kmenech. O některých je pár řádků, o některých je několik desítek stran, ale hlavně jsem to pojmul ne jako nějaký suchý handbook, ale jako čtivý, aby to bylo čtivý, aby tam byly prostě, aby to dýchalo tím životem, aby to dýchalo tou smrtí, tou šťavnotostí, těma rituálama, obřadama. A je to jak, vidíš, je to hodně o těch duchovních věcech, protože v tom oni vidějí tu sílu toho života. Jo? Jako v té lásce, v milování, v dětech, jo? V té přírodě. Příroda, to je duchovno, protože příroda je duchovní. Všude jsou duchové, všude, všechno žije. Jo? A možná bych skončil, jako bych mohl pokračovat pořád, jako když vznikal svět, tak největší božstvo, které složilo, založilo svět, Pachacamac, pozval ženu a muže k sobě, aby jim řekl něco o světě. No a protože žena vždycky vstane dřív, mužský je línej, tak byla první u Pachacamaca a ten ji prováděl po světě. A prováděl ji po horách, byla nadšená, tak ji je věnoval. Ukazoval jí spousta zvířat a mláďat, tak ji věnoval zvířata a mláďata. Že jo. Řeky, kopce, hory, všechno jí věnoval. O všechno se budeš starat. Celá ta země je vlastně feministická, je to matka. Matka voda, matka zvířat, všechno je mater, všechno je matka a všechno je tvoje. Všechno je ženský, všechno je feministický. Všechno rozdal. Přišel tam muž a když to zjistil, říkal, ale Pachacamaco, co zbyde na mě, jsi všechno rozdal. Říkal, ne, ne. Protože to, pro tebe to nejdůležitější je to, co není vidět. To je to nejdůležitější. Vztahy, láska, kontakty, přirozenost, příbuzenství, život, smrt, cíle, nápady, šamanismus, léčení. To není vidět a to je tvoje doména. To bude tvoje. Takže říkám, my bohužel jsme vychovaní tím, že hodnotíme očima a co vidíme, zatím jdeme. Na tom je založený marketing, reklamy, všechno. Oči klasifikujou. U Indiána ne. Tam jsou další smysly, které jsou důležitější. Například v tom sexu je důležitější čich. A když někdo někomu nevoní a dělá, co dělá, tak přesto vlak nejede. A zrak je šalba, je to klam. Jo? Zrak jako
ty obrázky jsou moc hezký, ale co vlastně je zatím? To ten zrak nezjistí. A to indiáni dobře vědí. Ne, hmat, čich jsou důležitější. Jo. Takže jako to jsme zase u toho duchovna, u té materie, že jo? Že my vidíme tu materii a to duchovno se ztrácí, protože je to těžké to pochopit a na to my nemáme čas, že jo? Takže to nám proto uniká, že jo? Protože bych, proto jsem bych se rád jako přimluvil za to, abychom se v tom spěchu pozastavili. Abychom se uklidnili a zamysleli se. Zamysleli se třeba nad velikostí komára, jak se říká tak obecně. A řekli si, co vlastně ten komár dělá. Myslím to obecně, prostě nad čímkoliv se také zamyslet. Takže třeba ještě tohle bych rád tady v Česku. Děkujeme. Děkujeme, dalo by se povídat. No pořád. Pořád. Díky moc, bylo to úžasný. Takže tu knihu také jsem nazval a tu knihu vydávám v Argu. Jo. Argo je moje nakladatelství vlastně, jsem rád, že mi tam mají. A teď jsem v čase, když se dává dohromady obrázky, fotografie, kresby, malby, že jo, mapy, že jo, protože to chci mít bohatý, pestrý, aby jako opravdu to dechalo tím světem, to indián. A protože to chci mít tak šítě celobarevný, tak samozřejmě to Argo nemá tolik peněz, tak taky scháním na to, aby to od kamarádů, aby to jako podpořili, aby ta krása prostě přišla na svět. Můžu úplně poslední jako pspp.s. Když vlastně ta materie teda ženská, jak jsem to pochopil, tam teda, že žena získala všechny ty dary, tak vlastně dnešní západní svět, ale s tím nakládá a nakládají s tím muži. Vlastně jako ten man world, jako ten mužský svět, vlastně podmaňuje ty zvířata. Nebo aspoň teda tak to mám. Vlastně doluje, že jo, všecky jako v vozovkách jako bere z té matky země zdroje, ale ta žena, jakoby prostě ta žena, tam není. Jako samozřejmě může se bavit o principech, mužský, ženský princip. Jistě, no tak tam samozřejmě tyhle ty věci, tam naštěstí pořád vědí, že muž je muž a žena je žena. Tam samozřejmě není prostor pro tu problematiku, kde teď v Evropě o to přežití, je 49 těch sexů, pohlaví, že jo. Tam je to otázka přežití, že jo. Otázka přežití, že jo. A ta žena, tam není nějaký patriarchát, že jo. Tam mají volný práva, můžu si dělat, co chtějí, vlastně je obrovská svoboda, jo? Žena i muž. Žena kdykoliv se může sebrat a může s manželství odejít. A ta vůbec, on nemá sílu jí držet. Ona řekne pahá a jde. Sebere si svoje děti a jde za svým milencem nebo za rodičema. Jo? Jo? Tam jako vlastně pořád ty vztahy se tam musí kultivovat. Jo, pořád musí se mít vlastně jakoby rádi, jo. Jak ne, jak to nefunguje, tak se to rozpadá, jo, a přichází někdo jiný. Takže například Aritana má pořád dvě ženy, který měl před 30 lety, jo, například. A někdo jich zase má 10 nebo 12, jo, čili tam je to jako velice pestrý, ale nikdy tam ta žena není v područí, jo, vždycky má svoje místo, má svoji váhu, svoji sílu a rozhoduje o svém životě a o své existenci. Že jo? A ten muž sice se chová jako lovec, v tom smyslu, jako se mezi sebou, jako samozřejmě chlapi špičkou, jako lovci, jak je to, ale když přijde do kruhu rodinného, tak tam jako kdyby mu ty uši splihly. Trošku, jo. Protože
Lov není nikdy stoprocentní. Nikdy není úspěšný. Často je neúspěšný. A pak přijde domů a je rád za to, když žena nazbírá kobylky, kořínky nebo nějaké ovoce. Jo? Takže vlastně ta žena jako by ho trošku držela v šachu tím, že vždycky doma je něco k jídlu. Ten lovec, i když je to jako pojem, jako, a on se tím pyšní, protože on zažívá při tom lovu, jsou i rituální lovy, že jaguár zažívá spoustu adrenalinu, on to má rád, jo, indián má rád adrenalin, že jo. Ale a to je jako u geparda, myslíme si, že gepard vždycky uloví tu antilopu, to není pravda, jo. Ta úspěšnost je třeba 30%, jo, a my jsme překvapení. U indiána to samý, u toho chce. Jo. A proto ta žena má taky tu svoji sílu v tom vztahu právě založenou na tomhle tomu. Jo. On si to je vědom a je vlastně pokorný. Ano, a on vlastně jako tam je strašně za to, to bychom mluvili hodinu skrytí. Ten lovec vlastně, když jde lovit, to je, on se na to musí připravit. To nejde, že sebere luk a šíp a maže do lesa. To několik dní se na to připravuje. Musí se očistit. Nemůže jít špinavej za tou zvěří. Jo? Musí se i navonět, namalovat. Musí být přitažlivý pro tu zvěř. Protože ta zvěř, tam dochází k vztahu. Jo? Ona si ho vlastně vyhlídává. Ne naopak. Tam jsou tyhle ty vazby. Čili on, a protože on když uloví, tak to maso komu dává? No své ženě. Své matce. A žena vlastně co? Za to maso mu dává sex. Čili to je anglicky hunting of sex. Jo? Čili on vlastně v tom lovu vlastně přeneseně má sexuální vztah k té lovené zvěři. No, také on to cítí, jo? To je to, už jde mimo naše myšlenky. Jo? Čili on vlastně uloví a propojí se to s tím sexem. Jo? Čili, a musí vyčistit. No to je životní energie. Prostě tak stejně sexuální energie tak, je životní energie. Jistě, takže je to vlastně zase a přenášená přes tu přírodu a tohle. To, a vlastně on teda vlastně asi ukončí jako cyklus aspoň na nějaký ten, na tu krátkou dobu s tou přírodou. To je, je to úplně jiný, ale je to vlastně neuvěřitelně propojený. Ale tyhle ty věci, já jsem se dozvídal až po 30-40 letech. Jako to já jsem nevěděl před 20 lety, jsem tam byl. Zase viděl jenom něco. A pak zase něco. A pak zase něco. A tyhle ty vlastně ten sex v tom lovu k té zvěři, já jsem si ozřejmil až teprve před pár lety. Jo. To je, jo, to, jo, to, a i ty výzkumy jsou složitý. Indiáte to neříká. Jo. Čili to je velký dar, že to víme. To jsou věci, které opravdu jsou úplně jako nový, že jo, nový. No. Nepochopitelný, ale to je to právě, že to je to prorůstání toho člověka s tou přírodou, kdy vlastně on navazuje vlastně de facto jakoby sexuální vztah s tou lovenou zvěří. Jde do toho spiritu. Jde do toho spiritu. Bez spiritu. Bez spiritu. Super. Tak jo. Mislave, moc děkujeme. Taky díky. Ať se daří s knihou a my budeme rádi nápomocní. A to jsou věci úžasné. Jsou. Já tam jezdím rád, protože vždycky se dovím něco jiného a něco úžasného. A jako zase ten jejich způsob chování, který není takovej jako fanfaronský, jo? Oni se drží trošku vždycky u země, tak jenom si představ, kdykoliv se tam vracím a teďko jsem se tam vracel k jednomu kmeni po 46 letech. No to je generace. A teď si představ, já tam přijedu
A že by jako mě plácali po zádech. Ahoj, jak se máš, co jsi dělal, co jsi zažil? A hele, to je bezvadný. Vůbec. Vůbec ne. Prostě jako když jsem odešel včera. Seš tady? Prostě tak jste vůbec. A vůbec žádný výkřiky, žádný mávání, objímání, žádný emoce. Protože emoce mají v sobě. Nepotřebuje ukazovat fanfaronsky, jako my se prezentujeme, jak máme rádi někoho. Ne, mám to v sobě. A teď si představ, jsem se tam ubytoval a já jsem říkal, to je bezvadný v té stejné vesnici, jak přes 46 lety, ale bohužel už mají tam pozinkové střechy, mají tam mobily, všechny ty děti, že jo, ty staří ne, a ledničky tam pípají a motorky tam jezdí. A já říkám, já bych rád mluvil s tím synem toho šamana Joháje Cezara, který mi tenkrát namlouval ty mýty, které jsem pak tady v Argu vydal. A on mi ty jeho děti, tam má 17 dětí, 3 manželky. A ty jeho děti říkají, ne, pán Cezar, děda, ten bydlí v pralese tamhle, on tady s náma říká, toto není můj svět. To už, to já žiju tam, kde jsou ještě ty chlupací sklípkani. Protože tady už utekli, protože ty sklípkani tam nebudou prostě sdílet tuhletu hrůzu naší. Papouškové ara už tam neřvou, opice tam neřvou, ty jsou všichni utekli. Ale on chce žít prostě ještě v tom svém světě. Já se říkal, ale to je škoda. Škoda, že ho teda neuvidím. Rád bych... No a teďko nastalo to jako s tím Takumou. Ale to jsou tyhle ty síla těch myšlenek. Já se druhý den probudím a moc stala nade mnou. Protože on taky pocítil, že tam jsem. Nikdo mu to nezavolal, nebo ne, on prostě pocítil, že tam jsem. A po 46 letech řekl, Ichai Oshi je tam. A teďko přišel ke mně a žádný, jak se máš, nebo to je bezvadný, prostě nic. A víš, co začal říkat? Začal pokračovat v tom mýtu, který mi tenkrát nedopověděl. Jako kdyby pokračoval v té větě. No, něco neskutečného. Mě šel mráz po zádech, jsem si říkal. A on klidně povídal, co mi tenkrát nedopověděl. Pak jsme se naobědvali a zase zmizel. To je prostě, to je duchovní svět a není to krásný, není to nádherný. A teďko za celou tu dobu, co jsem tam byl, za mnou chodila taková malá hezká holčička. Já nevěděl proč. A zase jsem něco zjistil, úplně zase něco, co Claude Lévi-Strauss psal v roce 1933, když byl u něj Nambikváru, ale to mi došlo až potom. A ona všude za mnou chodila, ani na záchod se nemohl odběhnout do lesa, pořád za mnou. A pořád na mě koukala těma kukadlama a já vůbec se neviděl, o co jde. A přišel poslední večer a najednou se mnou zase objevila, jako by vytušila, že odjíždím. To se tam neříká, to se prostě tuší, že prostě zítra Ichai Oshi odjíždí. A přistoupila ke mně, také mi objala a říkala mi, Ichai Oshi, yo te quiero mucho. Strašně moc tě mám rád a miluju tě. A teďko, co máš odpovědět? Říká, jako, co se, co to je? Tak jsem říkal, Marisu, yo también te quiero muchísimo. Taky tě moc rád. A oni mi ji darovali. Ano. Jako se to stalo Albertu Vojtěchu Fričovi, když byl u Chama Coco. Jako se to stalo Claude Lévi-Straussovi. Protože tam je to trošku jinačí než tady. Tam prostě jako ty mladé dívenky, ty jako dostávají ty starší muži, protože ty je zaučujou do toho sexu. Tam je ten cyklus.
A když je devítiletá, tak si ji vezmou a čekají ty 3 roky, 4 roky a mě ji dali s tímhletím cílem, že to za 3-4 roky to bude tvoje žena. A co je zatím skryto? Víte, co je zatím skryto? No, protože to přátelství, který tady je 46, chtějí povýšit na příbuzenství, propojit ty 2 krve. A to jsem se dozvěděl od Claude Lévi-Straussa, který to mi také vysvětlil. A teď mi to zase také došlo. Jenže já jsem řekl v duchu, já jsem neperspektivní, mě sebrali prostatu, takže tady žádný budoucno není. Takže seš moje dcera, adoptovaná dcera, a já tě budu do konce života podporovat a budu ti pomáhat. Seš moje dcera. A teď si představ, to já bych mohl vykládat hodiny. Tam, jak se nevítají, jak se netřesou ruce, teď už si teda podávají, a já jsem zažil před 50, to ještě ani ruce se nepodávají, to nic takový neexistuje. Nic! Když se odjíždělo, tak stojí rovně, žádný mávání, nic neexistuje. To i teďko, když jsem odjížděl, všichni stáli. Ale s jednou výjimkou. Marisu, která mě miluje, udělala tohleto. Gesto zamávání. Přeskočila 1000 let ve vývoji. Kvůli mně. No to je prostě zase mráz po zádech. Ona překročila vlastně tu svoji kulturu, aby mě vyšla vstříc, aby jsme propojili nejenom její kmen a můj kmen, ale i naše kultury. Jo, ale to jsou věci, které, jako, když člověk nezažije, tak vůbec netuší, že něco takové může existovat. Tak, tečka. Děkujeme. To je, nevím. A to vše bude v knize. I toto. To je krásný. Díky. No, my děkujeme.